on je propojený. Jo, a toto propojení, několikerý dokonce, mu zachránilo život, protože při těch bouřkách a při těch větrných kalamitách, co tady bylo, už by byl dávno rozlomený, už by byl dávno prostě pryč, ale tím, že má vlastně prorostlý ty stromy tady kolem, tak vlastně on ho to drží pohromadě, jako jo, to je bomba, jako jo, to nemá absolutně chybu.